Dobrý večer, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby jsme se všichni přivítali v klubu Podstavenou na další přednášky zo série vědecko-populárních přednášek organizovaných Kamenožoutem. Kamenožout je vědecko-populární projekt, teda projekt na popularizaci geologie a geovědných oborů v geologické sekci Univerzity Karlovy, Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy v Prahe. Tak. A já jsem dnes velmi ráda, že přijal pozvání pan magister Štěpán Rád z Univerzity Karlovy, aby nám povedal něco víc o Týlovitek z Moravy, takže tímto mu rozdávám slovo. Díky. Já se napřed omlouvám za svoji hlasovou indispozici, takže doufám, že to dneska nějak zvládnu, to povídání, a možná, myslím, by bylo velký hlasnout, tady aspoň by to bylo trošku víc. Díky. Aby bylo takové. Co se týče trilobitů z Moravy, to je vůbec specifická kategorie, protože většina z nás pravděpodobně většina z nás, když se řekne slovo Morava, nebo termín Morava, nebo lokální celek Morava, chcete-li, region, tak si představí víno. Já osobně jsem na Moravě studoval a když jsem na Moravu šel, kvůli své, kdybych řekl nedostatečné znalosti matematiky, tak by to byl eufemismus. Protože moje znalosti matematiky začaly a skončily s množinami a podmnožinami, které prý z osnov zrušily. To znamená, že já neumím z matematiky vůbec nic. A proto jsem odešel ve středu, když jsi to nebyl daný příklad, z fakulty, neboť bych byl v pátek vyhozen. Přešel jsem do Brna na fakultu v Brně, kde matematika nebyla, čímž pádem jsem dokázal fakultu dokončit. Na doktorát jsem se vrátil do Prahy, kde už matika nebyla. Nicméně, Morava pro mě je vinná réva, víno, to, co známe všichni ze všech jiných sklípků a ze všech různých filmů a dokumentů. Pro mnoho lidí může úplně stejně Morava být Jižní Morava, tedy Pálava, a vinné stezky Mušlov a Pavlov, prostě celá řada různých vinných oblastí. Pro kulturně znalé jedince je to zcela jistě Mikulovský zámek, což je vlastně, dá se říct, lokálně součástí té Pálavy. Z Mikulova se dá pohodlně dojít na Dívčí hrad, projít si celou Pálavu a sledovat Rakousko a krásu Jižní Moravy. Ovšem, málo kdo z nás pravděpodobně si pod termínem Morava nepředstaví tuto paní, tu věstvinskou Venuši. Já mám krátkou politicko-sociální odbočku. My jsme s ženou byli před lety v Dánsku a tam jsem zjistil zajímavý fenomén. Totiž Dánsku ustoupil kontinentální ledovec před 14 000 lety. Šli tam soby a za nimi šli lovci. 14 000 let. Tato paní je stará 24 000 let. A teď jsem se to snažil spočítat a zjistil jsem, že by tedy Češi, nebo aspoň Jihomoraváci, měli být 10 000 let náskoku před Dány. Já jsem v Dánsku byl chvíli a zjistil jsem, že to je přesně opačný. Že jsme nějakým způsobem trošku jinde a jediná moje teorie je, že těch 10 000 let někde prošustrovali komunisti. Jinak nevím, jak je to možné. Prostě zmizeli nenávratně. A to mě vždycky dala ta myšlenka na hlavně chvíli věstvinskou Venuši. A to je další symbol Jižní Moravy. Byla dokonce několikrát vystavovaná. Zajímavá je ta technika, byla dělaná z jílu, z rozdrceného mamutího kulu, nebo z několika různých kostí a ze sádla. Z toho byla vlastně ta z té hmoty uplácená měří zhruba 11 cm. A málo koho z nás při slovu Morava napadne slovo trilobit. Tam opravdu není to rovná se jako v matematice, ale málo koho to napadne a já vás dnes se budu snažit přesvědčit o tom, že právě Morava má hodně co nabídnout ze své kamenné pokladnice a že právě ta Morava, mimochodem to jsou triloviti z Moravy, tady ti dva, to není jen tak, to opravdu je fotka reálného nálezu. Takže Morava opravdu skýtá nesmírné bohatství, a to nejen té vinné réži, nebo mamutích kulů někde na Přerovsku, ale také trilobitů. Kdybychom si Moravu měli rozdělit na dva základní geologické celky, k
které mimochodem vůbec nesouvisejí s tou východní částí, dejme tomu té Ukrajiny nebo Slovenska, stejně tak nesouvisí geologicky příliš s českým masivem. Když se podíváte na geologickou mapu, tak to jsou vlastně jenom barevné fleky. Tam není ani vidět pořádně hranice, nezajímají nás nějak města, jsou to jenom barevné fleky, které jasně vyjadřují stáří hornin. Morava je zcela odlišná barevně a vším od Čech. Ty dva v fulzovkách, tyhle velké kry kontinentálních svě byly připojené až před zhruba 320 miliony lety. Takže je docela dlouhá doba. Nicméně ten vývoj se vyvíjel různě a navazují na sebe geologicky. Kdybychom Moravu měli rozdělit, tak ji můžeme rozdělit na Moravský kras a Moravsko-Slezskou oblast. To znamená tedy severní Ostrava a tato místa, která dobře známe. To je tedy rozdělení ani ne tak regionální, jako spíš geologické. Každá ta oblast má své specifikum, co se týče historie objevování trilobitů. Všichni, kdo znají trilobity, kdo znají výzkum trilobitů v Čechách, tak zcela jistě znají jméno Joachim Barrant. Barrant se narodil v roce 1799, zemřel 1883. Dá se říct, že od roku 1942 do toho 1883 byl v Čechách a 40 let, přes 40 let studoval Barrantie, to znamená tu oblast, která je na jeho počest pojmenována. Ovšem to si pojíme v úplněných cifrách, protože v 1910 už byl 30 let po smrti a to teprve v té době byly objeveny první trilobiti v moravském krase. Moravskoslezská oblast je na tom trošku lépe, o pár desítek let, kdy v roce 1865 a následně 1870 byly postupně objevovány, popisovány jednotlivé etapy toho, nebo mapovány jednotlivé etapy toho výzkumu. Problém Moravy je ten, že jednak pro centrum toho dění, které se odehrává v Praze, je daleko. To je první věc. Druhá věc, trilobiti, tam nedosahují obřích rozměrů. V Barrandienu, v Čechách, je to trilobita, který běžně může měřit 5, 10, 15, snad i 20 cm. Samozřejmě celý. Na Moravě celého najdete, to je první věc. Pokud najdete nějaký zbytek, tak většinou je to kolem tak maximálně cm. Což už samo o sobě ty lidi příliš neláká. Je to malé, není to nic hezkého, mezi tím jsou krásní šneci, různí hlavonožci. Proto ti trilobiti, to už pan profesor Lukáš, o které budu trochu mluvit, jasně tu myšlenku definoval a zjistil, že prostě všichni ty trilobity přehlíželi. Což je bohužel škoda, ale uvidíme, že to není nenávratně ztraceno. V Moravském krase pracovali Češi spolu s Němci, pan Oppenheimer, pan Richter, pan Řehák. Takže trošku nečeská jména, nicméně publikovali v češtině, pan Oppenheimer ne, ale jinak publikovali v češtině a popisovali většinou velmi sporadické nálezy trilobitů. Nejednalo se o žádné společenstvo, ale kdybychom prostě šli někam do lesa a nazbírali hřiby a mezi tím nějaké mochomůrky, to popíšeme jako celek. A mezi tím by občas byla nějaká vzácná houba. Prostě oni popisovali úplně stejně celé společenstvo a někde tam občas nalezli úlomek trilobita. Takže žádná velká práce, většinou vidíte, popsal nález ocasního štítu, tedy takzvaného Pygidia. Sporadický jediný nález, případně Pygidium, opět ocasní štít trilobita. To bylo jasné, není to šnek, není to to, není to to, je to jasný trilobit. Ale nebylo to žádná velká práce, bylo to většinou jenom krátký odstavec, tím odbytá celá ta velká věda. Moravskoslezská oblast na tom je trošku lépe, protože tam jsou oblasti, kde se trilobiti nacházejí dodnes, kde se jich nacházelo vždycky docela dost. Takže tam už jsou části míst nebo části, které lze i dnes docela dobře studovat. Ať už je to lokalita Chavičov nebo Čelechovické lomy, od nich si taky něco málo řekneme. Tam i dnes, když můžete dojít, tak si myslím, že bez trilobita po takové hodině a půl, dvou hodinách neodejdete. To tam je pořád. Ale mezi tím je tam kvantum korálů, krásných mlžů, ramenožců a všeho možného, což je přeci jenom trošku hezčí a hlavně větší, než jsou trilobiti. V 80. a 90. letech
potom popsali pražští geologové, ať už Franta Herbinger, Ilja Pek nebo Jiří Vaněk, ty lobity z různých částí, ale to už jsme samozřejmě v novověku pár desítek let zpátky. Kdo se ale zasloužil zdaleka nejvíc o výzkum celé té Moravy, tedy systematický výzkum, to byl profesor Ivo Hlupáč. Profesor Hlupáč se narodil 6.12.1931 a zemřel 7. listopadu 2002. Ten člověk pocházel z Prahy, byl to Pražák, člověk, který studoval na fakultě, učil na fakultě, stal se tam docentem, záhy profesorem. Člověk nesmírně vzdělaný a celosvětově uznávaný. A ten člověk pracoval také v České geologické službě, tehdy ústřední ústav geologický. A on jako zaměstnanec toho ústavu dostal několik misí, řekněme, různých úkolů, kdy měl jet na Moravu mapovat výskyty různých hornin a různých skamenělin. On byl tehdy hodně skeptický, já jsem ho dlouhá léta znal a říkal mi, že když v těch 50. letech byl vyslán na Moravu, tak moc tomu nevěřil, že to mají nějaké mušle, možná, ale víc nic. Nicméně pan profesor Hlupáč se zasloužil o to, aby ty lobiti z Moravy byly vůbec bráni vážně, protože do té doby se jednalo pouze o sporadické nálezy. Jejíž fyzické zbytky bohužel neexistují. Buď je tehdy odvezli do Rakouska, do Vídně, kde i přes různé takové urgence tamnějším kurátorům nebyli schopni je vyhledat. Ani podle jména, ani podle roku nic, že ty nálezy možná do tři kameny někde zmizely. Případně ve druhé světové válce, respektive po ní, také při vyhoření Mikulovského zámku, bombardování, také mohlo mnoho nálezů zmizet ze světa fyzicky. To je problém v tom, když je těch nálezů jenom pár, je to jedna malá krabička, ta se prostě někde ztratí. Profesor Hlupáč ovšem byl systematik, stratigraf, tedy zkoumal stáří hornin, které jsou na sobě uložené, a během mnoha let, konkrétně během 10 let, od roku 56 do roku 66, prozkoumal okolí především Moravského kresu. To znamená okolí Brna, mezi Brnem, mezi obcí Hostinice, Mokrá, Horákov, dál a případně k Brnu blíž Hácká plošina. Kdo zná Brno, tak zná Lomháry, taková půlkrovitá velká skála nad Brnem tyčící se. Ta je samozřejmě uhlohorní, ale nad tím všude v lese se těžil lápenec a tam tehdejší sběratelé už našli nějaké zbytky. No a právě pan profesor tam byl poslán, aby vyzkoumal nějaké bližší takové jakoby ty styky těch hornin, ty různé změny a tak dále. No a přitom právě pan profesor, velice pečlivý sběratel, našel ty lobitů mnoho set. A popisoval mi ten příběh, když tam přišel, tak na každém místě, kam přišel, nebylo nikdy čuknuté kladívka. Všechno bylo zarostlé mechem, všechno byly staré loupky už tehdy, a všude, kam přišel, nacházel ty lobity. Když potom během těch 10 let, od toho 56. do toho 66. pracoval na té monografii, tak zjistil, že většina z těch lobitů není vůbec známa. Nejen z Čech, respektive z Moravy, ale vůbec ze světa. 46 taxonů trilobitů znamená typů trilobitů, jakoby rodů nebo druhů. Z nich 24 nových. Tak je vidět, že skoro půlka z toho, co našel, vlastně objevil. To tehdy ještě nevěděl samozřejmě. Nacházel, sbíral, prověřoval, ověřoval, různě kontroloval. Z korespondence po panu profesorovi, kterou jsem získal od jeho paní, jsem zjistil, jakým způsobem tehdy bez internetu, samozřejmě bez všeho, různě konzultoval, různé nákresy posílal poštou do různých institucí světa a s nimi konzultoval a přemýšlel, co to vlastně může být. Takže 10 let trvalo, než napsal tu monografii velkou, kde popisuje jednak trilobity z devonu a z karbonu, to znamená, dá se říct, rozdíl mezi staršími a mladšími pohorami, protože starší končí devonem, to znamená Cambrium, Ordovic, Silur, Devon, ty čtyři periody, které známe všichni. A potom je Karbon a Perm, a tam končí Prvohory a láme se to v Druhohory. A přesně v tomto rozmezí Devonu a Karbonu pan profesor mapoval a sbíral. Co je hodně zajímavé, stratigraficky, to znamená uložení vrstev, když bychom to vzali, tak když tento sklep někdo stavil samozřejmě od základu, směrem výš k těm klenbám, že to, co je dole, je logicky starší, než to, co je nahoře.
Tam profesor tehdy sbíral v těch lesích, v různých luncích a profiloval, to znamená proklepával vrstvu po vrstvě a najednou zjistil, že se nachází v místech, kde jednak nikdo nebyl, ale hlavně historicky je to mnohem dál, než je celá Česká republika, tedy kromě Moravy. To znamená, tam, kde skončil vývoj moře, mořských usazenin v Čechách, chápejme tedy Čechy jako celek, jako region, tak tam začal a pokračoval vývoj na Moravě. Tím tedy se ty dva celky, dá se říct, spojují, i když kontakty mezi nimi nejsou. Vznikaly jinde, ale trošku jinak. To znamená, že je možné trošku napojit. Samozřejmě Morava je víc podobná Německu, Rakousku, Belgii, té Evropě, která byla tehdy mnohem blíž. Čili pan profesor popsal celou řadu trilobitů a vydal tu monografii. Když jsem viděl archiv pana profesora, tak za svůj život nasbíral přibližně 10 000 trilobitů jenom z Moravy. Různých zbytků, různých kousků, je to obrovský archiv, obrovské krabice, které jsou uloženy v České geologické službě, kde tehdy pracoval, něco i v Národním muzeu. Čili jestli někdo se zasloužil o výzkum Moravy, byl to profesor Hupáč. Profesor Hupáč jednak publikoval už v 50. letech, kdy už tehdy při svých zkušenostech mapérských a sběratelských potvrdil nebo dementoval různé tehdejší domněnky a zjistil, že se ti geologové sekli třeba o 100 milionů let v tom odhadu, protože nebyli zkameněleny. Pan profesor je našel. Teprve na základě toho zjistil, že se to nenacházíme se ve spodním devonu, ale ve spodním karbonu, prostě úplně jinde. 30-40 milionů let tam lítalo úplně běžně, čili to všechno bylo za doby pana profesora neznámé a teprve on to zasadil do pevných struktur a pevných škatulek a vníž je to dodnes. Takže profesor Hlubáč dobývá Moravu. A tak výborně, to jsem úplně nechtěl, takže šipka. Je tady. Tak kdybychom se podívali na ty dva celky, o nich jsem mluvil, tak budu teď čerpat z publikace pana profesora Hlubáče. Je to jedna publikace z roku 56, respektive monografie z 660. a také práce z roku 2000, kdy udělal úžasnou věc. Jako málo který vědec v Čechách se pan profesor profiloval jako člověk z lidu. Chápeme to v tom dobrém slova smyslu. Já jsem s ním zažil mnoho výprav a nikdy se nikomu nepředstavil. Já jsem profesor Hlupáč, velevážená osoba z Univerzity Karlovy. Nikdy. Já jsem Hlupáč. To bylo celé. Nic víc. A měl titul, že se na vizitku nevešel. Prostě byl to skromný člověk, který nikdy nedával na venek, na odiv své tituly a nic takového. Mluvím o tom proto, že pan profesor se v úvozovkách ze svého piedestálu profesora snížil k tomu, že psal práce v češtině pro obyčejný lid. Časopis Prostějovského, muzea Prostějovského je v češtině, není to žádná velká věda, je to psáno česky lidským jazykem. K tomu, že opravdu 15-letý, 16-letý klub běžně číst, může ho to motivovat. Tím byl pan profesor výjimečný, protože to málo kdo dneska dělá. Každý se žene, já samozřejmě taky, za impakty, abychom měli ty body, abychom měli ty granty a tak dále. Prostě žene nás to pořád dopředu. A publikovat v angličtině, kde si co si. Ale pan profesor publikoval v češtině, 100-stránkovou práci v tom časopise a ta se stala bestsellerem, protože ti moraváci, ti moravští kluci, sběratelé chtěli znát, kde se nacházejí trilobiti. Čili toto pochází z té práce z roku 2000, o které jsem se tam zmínil na konci. Tady máte popsaných 5 lokalit na oblasti Moravského krasu. Je to tedy roku 2000. K aktuálním výzkumům do té doby pana profesora Hlupáče. Lokalita Březina, to je malá obec severo-východně od Brna směra na Blansko, kde pan profesor v roce 55 mapoval výskyty drobných břidlic na poli severně od obce. Zjistil, že se tam nachází trilobiti, tak nechal velkou rýhu, velkou sondu bagrem, vykopali, tam našel profil, to znamená celou skálu, proklepal to, prozbíral a zjistil, že tam jsou unikátní nálezy. Na základě toho napsal práci a to, co je v té závorce, znamená počet druhů popsaných z té dané lokality. Teďka nebereme v potaz, jestli byly nové nebo nebyly, je tam prostě jenom číslo, které nám vystihne to, co pan profesor v té době udělal. Brno Líšeň, to je jedna část, Brno tam má znovu ze Drive, nebo trolejbus. Brno Líšeň je docela známá oblast, tam našel pouze 3 druhy trilobitů. Mokrá u Brna, v
té době, kdy pan profesor v 50. a 60. letech tam zkoumal, tam nebyl žádný lom, tam bylo takzvané Vlašnovo pole, nějaký pan Vlašna, nebo jak se jmenovalo, veliké pole, které dneska dávno už ukously ty obrovské bagry a je tam obrovský lom, lomokra. Čili Vlašnovo pole najít nelze, ale pan profesor tam v té době prozbírával ty různé hromádky, různé malé lůmky v místě dnešního Obřího lomu. Tam odsud popsal 10 druhů trilobitů. Mimochodem z nich je 8 nových. To je spíš taková zajímavost. Brno Hády. Hády a hádská plošina, o té budu dnes ještě hodně mluvit, protože ta dnešní přednáška de facto by měla být shrnutím toho, co bylo dosud známé a co je dál v procesu, co se dál objevuje. Protože já sice jsem z Prahy, sice jsem v Brně studoval a tak nějak se to spojilo s tím, že jsem se seznámil se zajímavými sběrateli, lidmi, patrioty, kteří sbírají na Moravě a díky tomu jsem diplomku a teďka doktorát dělám a zaměřuji se právě na trilobity z Moravy. Takže proto trilobity z Moravy, protože ti mý dva kolegové na té hánské plošině, na obrovském mnohakilometrovém celku, zalesněném, zarostlém, nepřehledném, prozbírávají dodnes ta naleziště. Tam je 17 druhů popsaných panem profesorem, což je docela dost, z nich také většina nová, asi 15 dokonce, až takové číslo. Brno Kštiny, vidíte další část Brna, tam je druhů 9. To jsou tedy fotografie použité z díla pana profesora Kupáče. Nejinak je tomu v oblasti Moravskoslezské. Vlevo vidíme opatovice u Vyškova, dva druhy, ovšem ty už byly známé dávno před panem profesorem. Ostrava, Ostravské, Doj, Karvina, Frýdek Místek, celá řada různých lokality pan profesor de facto neprozbíral, protože trilobity tam najít je téměř nereálné. Těch se našlo jenom několik málo nálezů, konkrétně 4 druhy, dokonce jsou to možná jenom 3 druhy, to se ještě neví přesně, ale nálezů je opravdu strašně málo. Ty se našli zcela náhodou, jednou se obrátě unikáty. Lom Čelechovice. Čelechovice na Hané, krásné místo, o kterém si taky ještě něco málo řekneme, 7 druhů. Český Těšin, 1. Pan profesor měl mnoho talentů, ale jedním z nich, to jsem zažil mnohokrát, bylo, že když šel na lokalitu, tak našel nejen unikát, ale unikát byl ještě krásný. Dan může vyprávět a mnoho jiných sběratelů tady mezi vámi, že buď najdete něco hezkého, nebo vzácného. Většinou se to vzájemně vylučuje. Většinou po sběratelích najdete něco hnusného, ale vzácného, pokud to poznáte vy nebo někdo jiný. Pan profesor našel vždycky oboje a perfektně zachováno. Vždycky jsem s ním šel do terénu a v prvním kameni, v pátém kameni, desátém, vždycky našel unikát. Toho trilobita, které vidíte u toho Českého Těšína, toho pan profesor našel ve vrtu. Lze hledat ve skále, lze hledat v kamenu v suti, ale ve vrtu opravdu hledat nejde. Kudy ten vrt vedete, to nevidíte, nemáte šanci. No a ten trilobit, který ho tam vidíte, ten je ve vrtu, v tom vrtném jádru, který má průměr třeba 8 cm přímo ve prostřed. Takže pan profesor tam tehdy vedl nějakým způsobem tu ruku, že prostě ten vrt to vyvrtal dokonale do štípnu a přímo v tom vrtném jádru ve prostřed sedí ocasní štít toho trilobita, který je dokonce novým druhem. Dokonale zachován. Horní Benešov, vidíte, 16, zachování je podstatně horší, ale 6 km co málo povíme. A Chabičov na Moravě 5 druhů. Do té doby byl z Chabičova znám jeden jediný druh. Pan profesor nejenže popsal další 4, respektive 3, ale zjistil, že ten jeden druh jsou vlastně 2. Oni jsou si hodně podobní, ale jeden má oči, druhý oči nemá, ale zvědatelé to tady běžně pletli a dávali to jabka s hruškami, jak se říká, prostě takový velký pelmen. No. Tak, toto je trilobit z Mokraje. A teď se podíváme na stratigrafii. Hrůzné slovo, které nás ale po tom seznámení nám dá jasný náhled na tu historii. Kdybychom si tady vzali stratigrafii, to znamená uložení vrstev na sobě. Podobně jako máme tady ty cihly, tady ty bloky nějaké té opuky, či co to je, na sobě naskládané, tak podobně to máme tady. To znamená, to, co je dole, je starší než to, co je nahoře. Ukládalo se to postupně. V levé části vidíme dvě lišty, spodní karbon s vrchní karbon. Všichni známe karbosorb, to asi pamatujeme všichni, známe to. Kdo měl žaludeční problémy, karbosorb užíval velmi často. Mnozí z nás pamatují, když se topilo uhlím,
A karbon vychází ze slova uhlí samozřejmě, nebo vůbec jako uhlík. Čili doba karbonu, doba vzniku uhlí, abychom se jenom orientovali. Pak vlevo v těch malých řádcích, nebo v těch malých sloupcích je pět různých stupňů, prostě jarno, léto, podzim, zima, nebo leden, únor, březen, duben. A pak je pro nás důležité to rozdělení těch tří celků na ty části. To znamená, různé oblasti se různě jmenují, a aby to bylo úplně jednoduché, tak stejně jako jaro má v sobě tři různé měsíce. A různé měsíce mají v sobě různé etapy toho vývoje života, nebo kdy rostlina kvete, kdy zase odkvete. Tak podobně je to v geologii. Každý celek musí být přesně pojmenován, aby každý geolog dokázal říct, aha, to je tohle a tohle souvrství. Souvrství znamená celek vrstev, který se liší od podložních do nadložních. Správný geolog při poznávačce, což dám asi znám moc dobře, který dokonce studuje na fakultě geologii, tak ví, že když by před něho dal nějaký profesor dva, tři kameny, tak by je měl od sebe poznat. Říct, aha, to je to, to a to. Správný sběratel by měl poznat z kamenilinu, odkud pochází, ani byste mu to řekli. Zkušený sběratel. Tak tady ti geologové si to různě pojmenovali. Pojmenovali to podle obcí, podle míst, kde se poprvé ta souvrství objevila. Líšeň, Ponikev, Andělská hora, Horní Benešov, Moravice, prostě různé lokální, ať už jsou to nějaké vesničky, či případně významnější města nebo čtvrti Brna. Čili to jsou souvrství. Právě potom jsou nějaké obrázky, takzvané legendy, to znáte z map. Tady to jsou jenom takové celky, takzvané litologické. Logické to moc není, ale lito znamená hornina. To znamená, z jakých typů hornin je ten daný celek složen. Proto je to takové, když je to barevné, je to mnohem hezčí. Nicméně, ukážu vám, abyste měli představu, takové se tam objeví žluté hvězdičky. Postupně se budou objevovat od spora nahoru. V jakých všech těch souvrstvích jsou dosud nalezeni, nebo dosud známy trilobití. Kdybychom šli úplně od spoda, pohybujeme se tedy v karbonu. Devon je ještě pod tím, on si ještě něco málo řekneme. Tak máme líšeňské souvrství. Líšeň, Brno, Hácká plošina. To spolu už se souvisí. Další březinské břidlice. Obce Březinu známe, obec Březinu známe. Mluvil jsem o tom, jak pan profesor sbíral na tom poli, v tom skeletu, ty zbytky. Dalším celkem jsou myslivické, nemyslivické souvrství, to se nacházíme někde u Opatovic, u Vyškova. Dalším celkem je hradecko-kijovické souvrství, dost nehezký celek, takový hnědoperníkově zelený, kde se také nacházejí trilobiti, ale jejich podstatně méně. A ostravská karvinská pánev, to znamená severní Morava, ta část, nejjižnější část té polské pánve, která zasahuje až do Čech, nebo na severní Moravu řekněme, a tam se také našlo několik málo zbytků trilobitů. Jestli to lze spočítat na prstu jedné ruky úplně ne, a na prstech jedné ruky zcela jistě. 10-12 nálezů, víc jich opravdu není, je to velmi vzácné. Čili tady vidíte, že téměř celé to spektrum je pokryté různými nálezy. Že se nikdy nenašli, neznamená, že tam nejsou. Nikdy by správný geolog neměl říct na žádné lokalitě, kde se vám bude, tady se nikdy nenašlo to a to, to znamená, že to tady není. Nebo tady není to a to, to není správná odpověď. Správně je to, nikdy se to tady nenašlo a najít se to může. Existuje tolik a tolik nálezů, které zcela opačně, nebo zcela obrátí ty teorie, že nikdy nesmíte říct nic definitivně, nebo se to najde. Nenašlo se to dosud. Stejně tak tady v těch různých souvrstvích je možné, že se to někde najde, ten trilobit, nějaký zbytek, ve výplavu nebo tak, prostě možné je všechno. Tady toto schéma mám rád. Ono je barevné, je tam spousta obrázků, ale pro nás je důležitější jedna věc. Já to vždycky přirovnávám k sáskové kanceláři. Mluvím teda za sebe, nevím jak vy, ale já mluvím za sebe. Já nejsem žádným prorokem. Kdybych měl šanci si v druhohorách v té křídě vsadit několik peněz, jestli mají šanci na přežití malé, chlupaté, smrdlavé myši, tedy chápeme savci, anebo obří, dokonale vyzbrojení dinosauři. Já sázím na T-rexe, já osobně. Nějaká malá myš mě nezajímá. A je to přesně opačně. Zvítězili ty malé chlupaté myši, ti savci, ti malí živočichové, kteří se dokázali, jinak byli teplokrevní, jinak se dokázali schovat někde v té jámě. A byl impact, meteorit a celé ty katastrofy potom i předtím. Dinosauři zmizeli ze světa, myši a savci existují stále. Podobně je to tady.
Když se podíváte přímo do prostřed toho obrázku, tak tam máte název Proetida. To je název, který nelze přeložit. Jsou to různé čeledi trilobitů. Všimněte si různých typů. Ty typy se různě mění, mají krásné štíty, trnité štíty, různě zdobené. Ale ti Proetidi ve prostřed jsou téměř stejní. Ti se moc neměnili, ten design byl téměř dokonale od začátku zvolen. Trilobiti malincí, maximálně kolem 2-3 cm. Ostatní mohli mít i 20 cm klidně, proč ne? Ale tito prostřední opravdu málo a téměř se nezměnili. Paradoxem zůstává, že trilobit, který je z té úplně spodní linie, to znamená takhle, jak ten ocásek toho schématu del vlevo, je téměř nerozeznání od toho, který je až úplně nahoře, na konci toho permu z Ruska. Když máte vedle sebe dvě fotografie, nemáte šanci od sebe skoro poznat. Ty jsou tak dokonalý, že a dělí je přitom zhruba 300 milionů let. Celé ty prvohory. Takže je vidět, že ta sázka by taky z mé strany byla prohrána, protože já bych sázel na jiné formy a tito Proetidi zvítězí na plné čáře. Jsou si ale opravdu hodně podobní. Teď se podíváme na Moravu. Mimochodem opět citace z práce pana profesora. Měla by být uvedena, ale aspoň to říkám. Je to práce z roku 2000, prostějovský časopis, vřele mohu doporučit. A vidíte tady pět lokalit. O nich si něco řekneme. Řekneme si zhruba, kde leží. Kdo má problémy se topografií, tak si aspoň udělá jasno, kam nalívat s kladívkem. A čím jsou ty lokality významné, případně kde a jak probíhá nový výzkum. Mokra, Obrna, Čelechovice, Chaličov, Horní Benešov, Suchý vrch. Vezmu je přesně opačně, protože Suchý vrch je v Jeseníku. Hrozná dálka, krásná příroda, ale najít tam skameniny je téměř nereálné. Když jsem tam loni s kamarádem jel v červnu, tak měla být odpověď nesmírně špatná. My jsme přesto jeli a vůbec jsem nevěděl, kde to tam je. Pouze jsem znal Suchý vrch u Vrbna. Víc jsem nezjistil. Co jsem ale měl, byla mapka pana profesora, kterou kreslil v nějakém 55. roce. Tuško kresba, kde přesně rozkreslené ty svahy, kde něco naše. Když jsme tam tedy přišli, ploudili jsme strašně moc, ptali jsme se domorodců, nikdo to nezná, až potom jsme to nějak záhadně našli. Přišli jsme tam, vítězoslavně jsem rozbalil ten obrázek a zjistil jsem, že to je úplně jinde. Že to je opravdu jak země před potopou a po potopě, protože ten obrázek za 50 let se tak změnila, ta realita, všude stromy, všechno úplně jinak. Tak jsme museli jít intuitivně. Opravdu se to podařilo, dokonce jsme našli něco pěkného, tak vidíte. Takže Suchý vrch je zcela výjimečná lokalita z několika kritérií. A jedním z nich je také to, že to je nejstarší stratigrafická jednotka, to je dokonce spodní devon. To znamená to, z čeho je vytvořena Barrandovská skála u nás v Praze. Z čeho je, já nevím, celá ta oblast dlouhá, nebo velká část té oblasti mezi Prahou, Praha dvorce, Braník, Radočín, Kosoř, směrem dál po Berounce, no, proti pruhu Berounky, až kam si do Berouna. Takže ten dlouhý úsek desítek kilometrů je tvořen většinou z takzvaného pražského souvrství. A právě Suchý vrch je významnou lokalitou nejstarších skamenělin. Tady vidíte, a citace tam je výborný, tak jsem se sám uvedl v omyl. Suchý vrch pod Pradědem. Kdo z vás by tam chtěl, že doporučuji nádherná cesta na kolo, na vejlet, ale rozhodně vám budu rozmlouvat, aby se tam kdy jeli na skameněliny. Já jsem byl tak najemný, že jsem tam jel na skameněliny, pro mě to byl obrovský adrenalin, byl to pro mě opravdu, nebo opravdu to byla velká výzva. Povedlo se najít skameněliny, dokonce i trilobita, což jsem za to jsem nesmírně rád, protože už tam nikdy nechci. Nedělám se legraci, chci tam znovu opět, nádherné místo, ale najít vůbec to místo a skameněliny je nesmírně složité. My tam byly 3 dny a stojí to ale rozhodně za to, čili Šumperk a nahoře Suchý vrch. Tady jsou fotografie z června loňského roku, jak ta lokalita vypadá. Že to je Suchý vrch, je pravda. Je to obrovská skála plná cutě, na které pomalu nejde ani chodit, která vám klouže pod nohami. A ty kameny jsou nesmírně ostré, to tam dokonce vidíte, ostrohrané úlomky. Nejedná se o vápenec, ani o pískovec, ani o křemenec, který známe,
ale o takzvaný kvarcit. Kvarc, to slovo znáte asi z hodinek všichni, ale znamená to křemen. Toto je vlastně křemenec, který ovšem prošel jednou geologickou etapou, a to je přeměna, neboli metamorfóza, to jste určitě slyšeli. To znamená, že hornina je v obrovské teplotě, v obrovském tlaku, v obrovské hloubce, dojde k její přeměně. Mnoho hornin známe, vápenec rovná se mramor, který projde tímhletím obrovským tektonickým posunem nebo tou teplotou. Tyto horniny nejenže jsou nesmírně ostré, takové šedivé, takové nevzhledné, ale ještě k tomu prošly metamorfózou. A teď to měly dětské trilobity a skamenileny. Není to úplně nejjednodušší. My jsme tam s kamarádem přijeli autem, projeli jsme asi 4 zákazy výjezdu a 2 závory. A nějak nám to nedalo, říkali jsme si, aha, to není úplně dobrý, máme sice brněnskou SPZ, ale přece jenom nějaký tam, není to dobrý. Tak kamarád tam vyhodil s tím baťuhem a jel zpátky. A já jsem vzal tu paličku a zkoušel jsem klepat někde takhle v tom lese. A opravdu první kámen, kterého jsem klepnul, z něj vypadly tyto oranžovo zbarvené schránky ramenonožců. To není žádnou mojí genialitou, to je prostě tím, že tam evidentně v určitých místech byly. Pak jsem to se snažil zkontrolovat nebo skonfrontovat s nákresem pana profesora a přibližně to se dělo. Dobře, ramenonožci, ty zná každý, těch je nalezených celá řada, ale trilobit, to už byla jiná výzva. Protože právě na té Moravě, konkrétně na Suchém vrchu, z něho byl popsán dosud největší trilobit z Moravy, který mohl dosahovat až 40 cm, kde byl celý. Tedy ocasní štíty velikosti pěsti, hlavy také, ale není příliš nálezu. Já když jsem studoval materiál, abych poznal vůbec, v jakém se nachází, tak jsem vešel do České geologické služby, do depozitáře, kde mi otevřeli krabici pana profesora, všechno úhledně napsané, krásné k tomu mapky a všechno. A já jsem na těch kamenech asi půl hodiny nic neviděl. Teprve pak jsem zjistil, že na tom nějaké zbytky možná jsou. A že každý kámen vypadá úplně jinak. Čili jsem moc toho modrý nebyl. Jak jsem říkal, zkusil jsem to, ale najít trilobita opravdu bylo hodně naivní. Nicméně, povedlo se, a teďka budu strašně machrovat, ale nemůžu to odpustit. Přijeli jsme tam ve 2 hodiny a ve 2:02 jsem měl trilobita. Pak už 2 dny nic. Ale to se povedlo, to byla velká náhoda, kdybyl jsem to 3., 4. kamene a z něho vypadl. Věřte mi nebo ne, to, co tam je v levé části, je část trilobita. Vy nás jste čekali velkého, celého, 40 cm dokonalého jedince, bohužel. Jenom zbytek, ale je to opravdu velký unikát, protože si myslím, mám to je trošku potvrzené od různých sběratelů z Moravy, že jsem pravděpodobně s tím kolegou jediný, kteří jsme našli na Suchém vrchu na Ledově trilobit. Já jsem si ho nenechal, ten trilobit doputoval do Jesenického muzea, kde je velká expozice. Takže tam mají mít, protože v muzeu ho neměli. Je to malý zbytek, pro představu je to pravá část toho ocasního štítu. Trilobity znáte všichni, viděli jste jich dneska několik na obrázcích, na fotkách, ale toto je opravdu zvláštní typ trilobita. Jmenuje se Digonus, což není až tak důležité, ale zajímavé je, že velmi podobné druhy můžeme najít v rýnské oblasti v Německu. Velmi podobné i v Austrálii, trošku podobné i v Americe, v Anglii, v Irsku. V Čechách jich je opravdu minimum, mají zvláštní členění krunýře, kdy ta prostřední část není příliš oddělená od těch postranních. Mají malá očka, špičatou hlavu a zvláštní ocasní štít. Čili trilobit Digonus je nekorunovaným králem Moravy, už minimálně pro svoji velikost. Co se týče pro představu, jak asi vypadá. Když mě lidé z Jesenického muzea oslovili, jestli bych nebyl ochoten a schopen, nejlépe oboje dohromady, spolupracovat s fenomenální modelářkou Martou Schubert z Polska, která je takovým pojmem jako Picasso umění. To je paní, která dělá a živí se výrobou modelů všeho, čehokoliv. Živé přírody, dinosaurů, mamutů, prostě všeho. Jakmile to má podpis Marta Schubert, tak si víš, že to je záruka kvality. Oni ji oslovili, získali peníze, získali grant a nějakým způsobem nás dali dohromady a já jsem s ní konzultoval maily různými fotkami, kresbami a tak dále, jak ten trilobit mohl vypadat. A ona ho vyrobila. Tady vidíte zvíře, které opravdu takhle vypadalo. Jestli mělo takhle nožičky nebo jinak, nevíme, nezachovalo se to. Nicméně soudíme z toho, jaké nálezy trilobitů s končetinami známe.
Vidíte, že v životní velikosti měří asi 35 cm a je to opravdu solidní monstrum. Trilobity jsem do té doby měl rád, ale nic podobného bych do ruky nikdy dobrovolně nevzal. Maximálně nějakou stínku nebo svinku, což jsou teda kolíši, a té malinké to se stočí a nic. A jak vám to leze po té ruce, musím říct, že nic moc. A takovéhle monstrum toho bych se opravdu bál v tom moři. Čili trilobit Dykonus Comes dnes odpočívá ve vitrínce té nově zbudované expozice a vedle ní znejde krčí chudák ten malý námez. Další lokalitou, kterou pravděpodobně všichni, kdo se někdy začetli do literatury o trilobitech z Moravy, se s ní setkali, to je Chabičov na Moravě. Chabičov je malá vesnička a nad malou vesničkou je takový malý rigol v poli pod silnicí, taková rýha prostě jenom mnohem užší, než je tady ta místnost. Po jedné straně smetiště, po druhé straně malý skalní výchoz. Ale ta lokalita je tak významná, že se o ní musím zmínit, protože právě z této lokality, asi jako z jediné lokality na Moravě, si můžete za jedno odpoledne přinést i celého trilobita. Opravdu to je šance, já jakkoliv jsem tam byl se svými kolegy, tak jsme vždycky, aspoň jeden z nás, aspoň jednoho trilobita našli. Ovšem, ti trilobiti nejsou příliš krásní, jsem asi zapomněl poznamenat, takže se tam nemusíte rozjíždět. To, co vidíte u toho kladiva, to, co není vidět u toho kladiva, je velký kámen s malým trilobitem. Takhle vlevo u toho kladiva a vpravo pod těmi kořeny je vidět ten skalní masiv. Jsou to takové jemné jílovité břidlice, takové šedohnědé. Ale abyste věděli, jak mohou vybrat trilobiti z Chabičova, přibližně takto. Ten nález vpravo je asi nejlepší nález trilobita, kterého jsem z Chabičova dosud viděl. Našel ho jeden sběratel. Mimochodem sběratelé a odborníci. Klasický velký problém, co ještě sběratel smí sbírat, co už nesmí sbírat, co by měl znát, co smí publikovat, to je téma na dlouhé zimní večery. Doufejme, že zima už řekla dost, sněhu bylo až letos, takže hura do terénu. Nicméně, jak s těmi sběrateli? Někteří sběratelé, ti správní sběratelé, kteří sbírají, kopají, kopou a nacházejí, opravdu mohou svému jménu jít vstříc a být příkladem odborníku, protože toho trilobita, kterého vidíte vpravo i toho vlevo, našel obyčejný amatérský sběratel z Vidů, pan Kočarhan, takové krásné české jméno. A kromě toho trilobita, kterých našel desítky, našel celou řadu jiných skamenělin, různých rostlin, všeho možného, co bylo jemu i jiným do té doby známé. A našel ještě jednu věc. Našel 11 cm širokou a 6 cm vysokou zvláštní půlkruhovitou takovou strukturu, takovou nějakou hlavu něčeho podivného. A nějakým způsobem se dostal ke mně, protože věděl, že jsem se o tyhle ty potvůrky zajímal, a ten poslal mi fotku toho nálezu. Pak mi při vší důvěře poslal i ten nález. Já jsem se ho snažil nějak z toho kamene vypreparovat těmi různými jehlami, kompresorovými a tak dále. A zjistil jsem, že se nejedná o trilobita, žádnou mušli, o nic dosud známého, ale o velikém hlavu členovce, který tam vůbec nebyl nikdy popsán. Dokonce není vůbec znám, z tohoto stáří není znám nikdy ze světa. Tak jsem oslovil svého kolegu z Norska, který se o tyto potvory zajímá mnoho let, a zjistili jsme, že to je nový druh, ale nový rod. A to zvíře je popsáno potom panu Kočarhanovi jako Chabicopterus Kočarhany. Takže ti sběratelé z Lidů mohou dokázat mnohem víc než ti věci od stolu. Protože ti sběratelé, když to dokážou poznat, tak to potom mohou takhle vědecky prostě posunout dál. Čili pan Kočarhan našel tu potvrdu, kterou vidíte vpravo. Měří přibližně 5 cm ten trilobit. Není příliš velký, ale je aspoň trošku hezký. Pan profesor Hlupáč mi říkal mnoho různých pravd, mnoho různých teorií a mnoho různých poznatků. I z jeho života, i z života jeho profesorů. Jedním z nich bylo nevěř autorita. Pro mě pan profesor byl samozřejmě autorita. Jako pro něho byla autorita celá řada jiných. Profesor Kodym, celá řada jiných dalších profesorů. Ale jít
do nitra té myšlenky a snažit se jí dementovat, snažit se diskutovat s nějakými věci o nějakém problému je mnohem důležitější, než jenom opisovat, citovat stále to stejné. To dělá celá řada lidí. Když jsem zkoumal trilobity Cchavičová, mimochodem tohoto trilobita popsal na profesor Klupáč, našel jenom 5 kusů, popsal ho jako Moravo-Korife. Ta Morava je tam důležitá. I když byl Tražák, tak je to Moravo-Korife. Tohoto zvíře jsem studoval pod mikroskopem, měří asi centimetr, není to příliš, a všiml jsem si jedné věci. Když jsem to porovnal s kresbou pana profesora, tak je přesná, budíž tam jsou nějaké strukturní znaky, které není možné přesně definovat, ale všiml jsem si něčeho úplně jiného. Nejdřív u jednoho nálezu, pak u dvou a pak u všech 5. Oslovil jsem pana Kočerhana, který vím, že tam chodí, také toho trilobita má, a říkal jsem mu, všimněte si toho, jestli to má nebo nemá. A za chvilku mi napsal a říkal, taky to ten trilobit má. A nikdy jsem z toho nevšiml. A vás na to upozorním. V těch kroužcích si všimněte těch struktur, takových těch tyček, těch špiček, těch trnů, řekněme. Já tomu trilobitovi říkám moravský čertík. Trilobit byl malý, byl to už dospělý, trilobit měl centimetr, byl slepý, protože vidíte, že nevidíte žádné oči, ani po stranách, ani na té fotce. Co ale má, jsou ty trny. Všichni z nich to mají. Všichni z nich mají krásně zachované trny, které přímo vyrůstají z té hlavy. Takže nevěřte autoritám, já jsem si dovolil překreslit obrázek zhruba takto. Není to úplně přesné, ale nějak tak může vypadat. A teďka nastal problém. Proč ten trilobit měl ty trny, když byl slepý? Měl v tom nějaké receptory, něco, čím potíněl tykadla, něco. Nebo to byl efekt sněžnice, aby se nezabořil do bahna. To se zatím studuje. Zjišťuje se další různé jiné formy slepých trilobitů. Spousta trilobitů má různé trny, ale žádný z nich není slepý. Proč to vlastně měl, je otázka. Čili jsem si trošku naběh, trošku jsem si vytvořil vlastní vesmír a teďka se ho snažím vyplnit těmi poznatky. Takže nevěřte autoritám, je velká pravda. Další věc, kdy Morava může ještě stále dávat nové a nové poznatky ze starého materiálu. Pan profesor ty nálezy dobře studoval. A to asi nevšel. Podíváme se na Horní Benešov u Gruntálu. Horní Benešov je zvláštní lokalita, nepříliš pohledných trilobitů, to musím upozornit. Ne, že by Digomus byl nějaký pešák. Kresba a model ovšem, ano, ale ten trilobit nic moc. Horní Benešov je, jak kdybyste vzali trilobita, vyřezali ho z modelíny, dali nám odpoledne na sluníčko a přejeli ho tyrákem. Přibližně tak nějak vypadají, já vám je ukážu. Trilobiti z Horního Benešova. To, co jsou ovšem vybraní jedinci, to je mis Horní Benešov. To, co se nacházelo běžně, aby bylo přesnější, protože to bylo z výkopů, to bylo opravdu ohyzné. Toto je aspoň trošku podobné trilobitovi. Zajímavé je, už jsem mluvil o určitém takovém kontaktu nebo podobnosti Čech a Moravy. Ten trilobit, který vidíte na fotografii, pochází z takzvaných barandových jam z Loděnic a je velmi podobný tomu trilobitovi vlevo, který je zdeformovaný, pochází z Horního Benešova. A trilobit vpravo je zase nesmírně podobný trilobitovi z Hlubočup. Takhle se to nezdá, ale při tom studiu, při proměřování se zjistilo, že to je jeden a ten týž rod, nikoli v druh, samozřejmě. Nicméně ty rody jsou velmi podobné rodům v Čechách a hlavně v Německu. Takže Horní Benešov, další dost významná lokalita. Teď se dostáváme asi na nejúžasnější lokalitu na celé Moravě, která je známá hodně, hodně dlouho a nazývá se Čalechovice. Také se jí říká Rydberg, nebo starý německý název je Rydberg. Čalechovice na Hané jsou obcí, jednou ze 3 obcí v republice, která má ve znaku trilobita. Kdybych se vás zeptal na ty 2 další, asi byste typovali Jince a Skryje. A typovali byste zcela správně. Všem málo kdo z vás, než by vás chtěl oceňovat, by si typnul, že zrovna Čalechovice na Hané, zrovna toto malé, relativně malé městečko na Moravě má ve znaku trilobita. Ale patrioty Pražáky může zahřát, že ti Moraváci tam zvolili trilobita z Čech, což je docela pěkný. Nezvolili moravský druh, ale zvolili českého trilobita z Jinců, toho klasického paradoxida, tady ho asi všichni známe. Čili Čalechovice na Hané, lokalita velmi dobře známá,
velmi prozbírávaná, ale především pro ty nádherné nálezy korálu. Dva lomy Růžičkův a Státní lom. Ty dva lomy jsou blízko od sebe, dá se to projít krásně během 200-300 metrů chůze. Ty dva lomy jsou spojené, je to už dávno spustlý lom, kde se pořádají pikniky, různá technoparty taky, mimochodem. Ale to je proto, že ten lom je prostě mimo a tam to docela žije. Lepší tam mít před technoparty než po, protože tam pak už nenajdete nic jiného než odpadky. Nicméně v tom lomu, který tady vidíte na té fotografii vpravo, to je přibližně z 50. let fotografie, ty lomy byly obrovské, těžil se tam vápenec a dnes jsou spustlé. Nicméně skamenili tam nesmírné množství. Najdete opravdu plné batohy, a to nepřeháním, mám vlastní zkušenost, plné batohy různých zbytků korálu, různých muší, různých zbytků mechovek, různých lastur, ale i trilobitů. Mí kamarádi tam mnohokrát byli a vždycky našli trilobity. Byli jsme tam i spolu a vždycky jsme našli trilobity. Čili opravdu ta šance je stále. A tady vidíte čelechovický znak. Ten trilobit je opravdu hodně podobný tomu z jinecké nebo z Klínsko-Týřovické oblasti. Tady jsou ty lomy Růžičkův a Státní tatní vpravo. A tady jsou nějaké fosílie nebo skamenělení satelit trilobitů z Čelechovic. Ten obrázek vlevo jsme už dneska jednou viděli, ten byl na tom soupisu té oblasti a vpravo vidíte další nálezy. Trilobitů je tam nalezeno celkem dost, 7 druhů, několik set nálezů. A zajímavé je, že jsou to formy trošku podobné české, českým typům. Konkrétně tenhle prostřed je takový zvláštní, takové jak sluníčko, ty zářezy na ocasním štítu, je velmi podobný trilobitům běžně nacházeným u kosoře, v koněprusech, ale je přece jenom stratigraficky trošku jinde, je výš. Když to ti trilobiti dva vpravo jsou velmi specifičtí. Nacházejí se v Číně, v Německu, v Americe, v Anglii velmi podobný, ale v Čechách žádný jim příliš podobný není. Prostě ta Morava je opravdu geologicky trošku jinde. To jsou tedy známé nálezy. Tady je opět, jsem si dovolil sáhnout do knížek pana profesora, kdy v jedné publikaci použil několik fotografií a já jsem je tady rozdělil na takovou skládačku, kdy vidíme trilobity z čelechovického devonu, celou řadu různých druhů, je jich tady 6, těch významných, a je vždycky v nich napsáno číslo, to velké, tučně, kolik kusů pan profesor do té práce měl šanci studovat, nebo při té studii viděl. Vidíte, že skoro 500 kusů, to je opravdu hodně. Vidíte vpravo 224, také opravdu hodně. Když se ale všimnete, pokud teda přes mě vidíte, to už nevíte vůbec výborně, tak tady vpravo je jeden jediný. A ten jeden jediný trilobit byl v roce 1992 popsán profesorem Lupáčem. Na základě hlavy, části hlavy, která měří přibližně 6 mm. Není to příliš. Ten trilobit nedal spát mým kamarádům a kolegům, kteří ho strašně toužili najít. Tak naivní nápad. Nejenže to byl naivní nápad, ale on se stal realitou. Takže přepíšeme historii, jak říkal jeden významný komentář, nebo kámen, ten dopad trošku hůř. Nicméně pravo dole přepíšme historii, přepíšme číslo a z jedničky udělíme 11. Protože k dnešnímu dni je těchto trilobitů známých dalších 10, to znamená 11 s tímto typem. Tak, vlevo nahoře vidíte ten nález pana profesora, který je přefocen trošku líp z Národního muzea. A kolem vidíte další a další zbytky toho trilobita, jak vypadají ty nové nálezy. Jsou mnohem větší, mnohem lépe zachované. Vpravo vidíte rozkreslenou část hlavy pod tím takzvanou pérovku, tedy tuší vytečkovanou strukturu té hlavy. Vlevo vidíte spodní část té hlavy, takovou tu kulovitou část. Vlevo dokonce pod tím vidíte ty části s očima, dokonale složené oči jak moucha. Vlevo, což není moc vidět, je dlouhý úzký trn, který je přesně skládaný stylem těch kabelů, nebo těch, dejme tomu, ocelových lan, kdy jsou do sebe spleteny jak
pomáska, aby drželi hodně pevně. Podíváme se za chvilku, jak ten trilobit vypadá. Ale to asi nejpodivnější trilobit, které jste pravděpodobně kdy viděli. Digonus je zcela takový klasický typ, ale tento trilobit Ankylopiga vypadá zhruba takto. Opravdu velmi zvláštní trilobit. Vlastně hromada trnů. Takový ježek s podivnou hlavou a z každého článku dělá hlavy i ocasů šly trny. Ten trilobit se nenašel v Čechách nikdy celý. Našel se pouze v zahraničí, našel se několik zbytků, ale víme, že ten trilobit je jedno a totéž a kamarádi, kterým to nedá spát, tam stále chodí a chtějí najít jeho ocasní štít. A věřím, že se to ještě letos povede, možná, že už v březnu třeba. Čili tady vidíte celou řadu nálezů, které pocházejí z nových výkopů. Nebo výkopů, vlastně ze sutí, to není nic ze skal, tam se ani kopat nesmí. To je všechno nazbíráno prostě v terénu, někde na poli, někde poblíž u toho lomu. Hády u Brna. Už finišujeme pomalu. Hády u Brna, obrovský lom, Vlašnovo pole, o kterém jsem mluvil, kdy pan profesor tam sbíral. Dneska lokalita, z níž pochází celá řada nových nálezů. To, co tady vidíte, ještě neviděl, viděli to dva lidi na světě zatím. Velevážený profesor Gerhard Hahn, podle jména Němec, opravdu Němec, člověk, který jehož jméno figuruje za téměř každým trilobitem popsaným z karbonu. Profesor Hahn je největší žijící odborník na tyto trilobity. A když jsem mu ty fotografie posílal, to jsou nálezy nové, to jsou zhruba dva roky staré nálezy. Vidíte, že to je skládač, to není samozřejmě na jednom kamenité, se skládaných 8 nebo kolik trilobitů. Když jsem mu je posílal, tak mi psal, ten nový rod, ten nový druh, ten další nový druh, další nový druh. A mimochodem ta lokalita, kterou kamarád našel, je velikosti přibližně 2 metrů, šířka metr, hloubka metr a půl. Z tohoto malého místa pochází přibližně 5 banánovek trilobitů. Přibližně 1500 až 2000 nálezů. Téměř v každém kameni, který tam našel, bylo 5, možná i 10 zbytků. Postupně se to preparovali, zkoumali, fotili a zjistili jsme, že tam je přibližně 15 druhů trilobitů a z nich je asi 13 nových. Takže docela dost. Je vidět, že Morava pořád má co nabídnout a vědecký potenciál je veliký. Tady vidíte fotografii hlavového štítu trilobita, mimochodem také Morava, také lokalita Hády u Brna. Hlavička je příliš velká, asi 6 mm. Ale vidíte tu strukturu toho oka s těmi kuličkami, skládané oko, dokonale zachované. Takovouhle hlavu najít někde v Čechách, tak by sběratelé měli obrovskou radost. A to jsme v Čechách, to není Morava. Ten trilobit taky není dosud popsán, je to pravděpodobně nový druh. Toto je první celý trilobit toho takzvaného proetidního typu z Moravy. Do té doby byly známé pouze desítky a desítky ocasních štítů a hlavových štítů. Až kamarád našel celého trilobita, tak se zjistilo, že ty hlavové a ocasní štíty popsané jako dva druhy jsou vlastně jeden. Protože ta hlava, která tady je vidět, patří k těm hlavám, které byly popsány jako jeden druh, a ocasní štít patří k tomu druhému druhu. A zjistilo se, že to je jedna ten týž. Takže minimálně celý trilobit může sloužit k tomu, aby tu myšlenku sjednotilo. Karbonští trilobity Moravy. Teď jsme byli v Devonu, teď jsme v karbonu. Karbon je perioda mladší historicky, vznik uhlí, o tom jsme už trošku mluvili. Podíváme se na lom Mokrá. Lom Mokrá je lokalita, kde jsem dělal diplomku a kde jsem měl tehdy šanci zkoumat trilobity v lomu, kdy se těžil a těžil vápenec a oni odlamovali další vrstvy. Tady vidíte nějaké fotografie, jedná se o břidlice, trilobiti dosahují rozměru až 3 cm, konkrétně ten veprostřed má 3,5 cm, čili to není nějaký extra drobek. Trilobitů jsem tam našel během toho výzkumu asi 1500, což je taky docela dost. Takže i Morava pořád může něčemu přispět. Tady je hlavový a ocasní štít trilobitů, vpravo jsou kresby těch částí, také výjimečné nálezy, sice ne nové druhy, ale nové druhy minimálně pro Čechy. Ty druhy byly popsány z Německa, z Harců a z oblasti Rýnského břidličného pohoří.
Březina na Moravě, o té jsme už dneska se zmiňovali. Profesor Klupáč, rok 56, skelet toho pole, kdy kopal břidlice. No a kamarád mi to nedalo spát a říkal, no když byli na poli, budou i v lese. Co by ne? Tak šel takhle v lese a pod nějakým pařezem zvednul první kávem a tam ležel celý trilobit. Nepřeháním, takhle se to opravdu stalo. To je fenomenální zběratel, ten člověk. Mimochodem všichni víte, že to Véčko, které bylo poslavené Havlem, používal velmi často Churchill jako Victory. Psáno, myšleno jako vítězství. Tomáš Victorín je jméno nomen omen. On je mnohdy nevěřící tím, že nevěří v ty úspěchy, že tomu Tomáš a Victorín jako vítěz. Myslím, že lepší jméno mít nemůže. Tomáš Victorín, fenomenální zběratel, jehož také dneska vám předvedu, aspoň na fotografii. A Tomáš šel prostě v lese a našel trilobit. Pak začal kopat, ovšem kopat tak, že vykopal díru jak na mamuty a našel trilobitu nesmírné množství, další banánov. Popsali jsme spolu nové druhy a zatím je to v publikaci a takhle probíhal výzkum. To znamená, vidíte, to je díra vykopaná od Tomáše. Tady je Tomáš, který stojí na špičkách, aby byl vůbec vidět na té fotografii. A vždycky, když Tomáš tam přestal kopat, mimochodem, zařídil si přímo souhlas majitele. Žádné kopání na černo, jako v Čechách. Všechno to zjistil. Ty kláry, které tam vidíte, ty měří zhruba 2 metry. Ty tahá asi 200 metrů daleko z nějaké haldy starého roští, aby nenarušoval terén, že tam byly haldy od lesníků. On to bral od někud úplně jinut. Každý večer, když odcházel, tak to přesně zakryl, aby do toho nespadl ani zajíc. Nic. Příští den to opět odkryl, kopal, zase zakryl. Tomáš to rozbíl obrovské množství a na základě jeho výkopů známe tohoto trilobita poprvé celého. To je vlevo jediný nález tohoto trilobita na světě, měří centimetr, není to žádný velký obr a takhle vypadá překreslená rekonstrukce. To jsem si nevymyslel. Ta hlavová část je dobře známá z různých jiných nálezů. Už ho objevil pan profesor v 56. roce, ale Tomáš našel celé a našel dokonce dvě. Takhle vypadají ty lobiti nalezený Tomášem. Ten ocasní půlkulovitý štít vpravo měří na šířku 3,5 cm. Ty lobit by měl minimálně 6 cm na délku. Vidíte to zachování takové hnědozrzavé, docela pěkné, našel tam trilobitu celou řadu asi 40 celých, takže i tak je šance v té obrovské jámě něco málo vyzkoumat. Já vám tímto děkuji za pozornost, doufám, že jsem nepřekročil časový limit. Kdyby měl někdo nějaký dotaz, tak se můžete ptát. Díky moc. Vlastně nešli nahoru, byli jsme opravdu jenom dole na hranici té
Bylo to nad, nad potokem taky? Ano. Jo. Tam se šlo přímo jako do té cesty, on to popisuje, ano. Jo, to řekl jsem. Jinak tam přímo na toho popisu. Ten suchý vrch je asi kilometr dlouhý, to je obrovský úsek. A my jsme byli v jedné části, která nám připadala dobrá, že nebyl narušovat terén. A ta, nevím, jestli to byla ta lokalita pana profesora, to nevíme. A ten Blánek byl úplně jiný. Ale tam jsme taky našli pár zbytků. No teď vlastně ještě jedna potom ta stará hora. Ano. Taky. A tam právě ty sutě, kde byly jako odhalené, tak tam nebylo vůbec nic. A nebo taky zase naše, akorát v tomhle se zavzneme těm. Říkala Studánka, další lokalita. No. Taky mě to spíš zajímalo, že zrovna ten suchý vrch takhle krásný, že se tam dá sbírat jenom takhle. No, sbírat se dá, nic se nejde pořád. Takže odnesli jsme si asi tašku za tři dny ve dvou lidech. Pár uší, ty byly docela pěkný, ale ty lovy ty jediné. A třeba zrovna teda tam, kde jsme byli ten tam, taky ještě kolega, jak se s nimi jezdí, tak je tam jedna krásná korále. Korále taky, ano, a ty jsou docela zácný. Musím říct, že jsou zbytky jenom a to je hezký. Takže tam jsme teda tam byla jako taková skruha, no. Jako při dešti, že tam je dřevo, já tam to budou krásně vyprávat. Já taky, já jsem tyhle ty drachiopoly, ty malinký oranžový tečky, toho byly desítky kamenů. Ale to není moc, to je takový jenom fleky, to není zeský, no. Tak jo, díky, to je dobrý, to druhý žijící člověk, který byl snad dobrovolně nebo? Jo, to je nevěděl. Jo. Nějaké vyhnanství třeba, asi věč. Ne, protože tam opravdu, když někdo jede, tak tam nenajde. Ale muši a možná. To je pravda. Já to právě jeden podle té rozdělavé a víceméně jsme se tady by snažili, že ono ta píška byla vydána 2078, tak jako zmapovat, jak bylo chali ty výhody, že jsme se s toho nejenom teda z té doby tam mám, takže teda víceméně z toho nic už se nejenom použít z toho, že to je všechno. To je spíš jako to, že nejenom to je. Tak dík za tip. Řekl, že na studiu líp, pojdu tam podle něj. To právě ten hodný Benešov na tam výkupy. To byly výkopy, to byly výkopy pro tam nějaký plynovod. Hodně hluboko kopaný, asi 80 metrů. A z toho, když tady kopávali, tak našli zbytky, zavolali do Prahy. A pana profesora s týmem lidí tam vyslali. Že to dneska už na povrchu nejde najít nic. Občas u toho hrdiny Benešova, dokonce víkendový domek profesora Remeše, docela známý jméno, tak tam prý nějaké zbytky ještě jsou. Ale je toho strašně málo. Totiž tam asi těžilo a tam byly haldy. Tam ten Řehoř tam popisuje zběr právě na ty halda. Ty jsme teda se dělali, že jsou zavezený elektrárenským popílkem, takže tam tak skvělý zběr propadl po fázi do popílku. A tam teda nic, ale údajně by mělo být něco v lese, že se tam právě někde vykopí blízko toho. To je ten víkendový domek, no to je ono, to je ono. Takým zářezu lesa, kamery jsme taky sbírali, i docela kopali, našli mušle a korály, ale tohle by to ani jedno. Takže to je z toho výkop, který už je dávno pryč. Můžu se jenom zeptat, že to upřesnění. Tak z toho, jak se omřel o těch jednotlivých lokalitách, tak jen je ten Lomokrá, karbonská lokalita, a ty ostatní byly zvířené. Lomokrá a Březina, taky. Březina taky. To bylo nějak odlišené, já jsem to koukl ještě. Tam, takhle zpátky. Tak tady máme karbonční mora, trvobytí, takže Lomokrá, to je jeden, no. A Březina. A ono jich je určitě víc, dokonce více jich objevilo, více jich našlo, ale zatím ještě je to jenom zdokumentovaný, nemám to zmapovaný. A v dnešním dni ten kamarád, jsou to 4 roky, co sbírá, a objevil 37 lokalit. Jenom mezi Brnem a Blanskem, což je pár kilometrů, nebo na tomu říčkou. Teďka mi volal před 2 dny, že našel novou lokalitu. Jen tak při odchodu domů hlednul do kamene a měl 30 bytů, takže kamarádi tam sbírali, pan profesor byl opravdu sbíratel non plus ultra. Člověk, který dokud nic nenašel, neodešel. A tam místa neznal, nenašel. A to říkal Tomáš, že takhle šel kolem potoka, viděl skálu, klepnul a vyvalil mu trilobity. Takže opravdu jsou pořád, je tam obrovský potenciál těch nálezů, ale je potřeba to vidět v kontextu, to znamená v těch vrstvách proklepávat to, přímo to vyplavovat, zjistit, v jakým se pohybujeme horizontu, všechno tohle. To není jenom sbírat jako brány, jenom. Tady člověk jde do Srbska, nejde trilobita, do Marotína určitě, ale tohle to je úplně někde jinde. My jsme tady právě s Ondrou, s kolegou mluvili o sběratelích, než začalo to povídání, protože sběratelé se snaží zachraňovat. Třeba Malešická halda, kdy kopali z Brumlovky, ze stavby, kde dneska dávno stojí baráky, házeli, možná se to zachytli, že v Malešicích byly obrovský útý spalovny, obrovský haldy, břiblic, který po té zimě už úplně se rozpadly.
A sběratelé tam chodili, lovno sbírali, ale brali jenom ty lovity. Nacházeli se běžně celý. A nikdo vlastně nebral nic jiného. A právě s Androu jsme říkali, že ty lovity jsou sice krásní, ale bez vědecké hodnoty, což je pravda. Na trilobitech dneska vědu v Čechách neudělá nikdo. A na Moravě je to trošku opačně, protože tam těch trilobitů je strašně moc. A díky tomu, že zjistíme, my nepotřebujeme mít nový druhy. Já to docela i nemám rád, protože je s tím hrozný práce. Je to mnohem horší. Pan profesor taky říkal jedno velký moudro. Říkal, není žádný problém z nového nálezu zjistit podle nálezu muzeu, čím se od sebe liší. To není problém, stačí trošku fantazie a trošku přemýšlet a říkat, to je trošičku jiný, ale umění je zjistit, čím jsou stejný. A to je možná velký moudro v tom, protože porovnávat něco, co známe s tím, co neznáme, aby nám z toho vyšla hromada toho prostředku, je mnohem větší umění, než popsat všechny nový druhy. Nový druh popsat je velká práce. Musíte znát dokonale systém cizí literatury, nastudovat to, pobíjet ty fakulty, znát ty muzea, všechno je to opravdu hodně práce. Čili já se to nějak nehrnu, ale trilobita pojmenovaného Viktorína, na to se těším. Pojďme ten první nějaký nejhezčí fešák z nich. A budu hrát, že bude 10. Takže tak k tomu. Že Morava rozhodně trilobiti vědecký význam, bych mezi nimi dělal to rovnátko. Můžu takový typ jenom, jak se teď diskutuje, jak se bude zavírat na severu Moravě ten Hlub Paskov. Mm-hmm. Tak jsme tam byli vlastně teď o prázdninách, tak během celých 20 minut na hlavě, než nás vyhodila ochranka, tak jsme tam právě našli další nějaké překlopy, jak tam právě městská fauna. Takže to tady máme, ale prostě byly tam kamery, které se rozštípily a hlavně jsou si všichni zapomenutí věcí. A to stojí za to, že budeme si taky zadívat. To už asi taky nebude, no. To je hezký. Jediný, co jsem sbíral, je ta suchozemská nebo bažinová na Kladně. To je klasika celkem. Ale už těch nálezů je tam málo. Hodně málo. To je teda zrovna tím 30. Dobře, to vám můžu dát třeba na jedno, ale můžete napsat fotky třeba i z toho suchého vrchu, dát no. Cokoliv, protože to jsou věci zajímavé. Máte tu publikaci pana profesora o suchém vrchu? Kde má i několik publikací, kde byly i fotky druhů a určování. Tak ho dají dneska, to PDF nějakou. Já jsem posílal jednou nějaký ten nález toho rodiče, ale jsem si myslel, že by to mohlo být nějaký den. A? Tak my se znám virtuálně. No, virtuálně. To to byla hlavní věc. Hlavní věc, jak jsem měl. Řekněte veřejně, jestli jsem se s váma, jako jestli jsem vás hned odpálkoval, nebo se s váma. Děkuji. Máte u mě vyvodí. Takže také vidíte, že kdyby pána odpálkoval, tak už se nikdy nepřijde. Takže jsou lidi, kteří bohužel, to nic není, to vyhoďte a tak dále, ale je lepší se jim věnovat všem a sbírat a brát, co neznáte. Hlavně, co neznáte, berte. Protože někde nějaký chytrý člověk bude, to nemyslím sebe, ale někoho, kdo to pozná a učí. Takže rozhodně to chce všecko. No, kdo to sbírá jedna věc, a kdo to odnese, to je věc. Díky moc ještě jednou. Tak teda pokud nejsou žádné další otázky, to jsem velmi docela poděkovat panu magistrovi za skutečně pokravou přednášku. Dále bych chtěla teda vás pozvat na další přednášku, která se uskuteční 20. marca a bude o hospodárení s přírodními zdrojmi, bude tiež tu v klube podstateno. A taktiež by som ešte rada pripomenula, že v rámci projektu Karmenožov prebieha aktuálne zimné kolo geologického korešponečného seminára, ktoré je teda aktuálne až do konca marca a podľa nových pravidiel teda budú mať všetky najúspešnejší riešiteľa možnosť byť prijatí na našu prírodovedskú fakultu, naše geologické obory bez prijímacích skúšok, takže pokiaľ viete o nejakých nadšencov alebo nejakých stredoškolákov, ktorí by mali záujem, tak určite im o tomto projekte môžete povedať. Taktiež tu máme nejaké propagačné materiály a ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa niekedy na budúce a dovidenia.